Dobrý den, maminky, tatínkové, babičky, dědečkové, příbuzní, známí, kamarádi, ahoj děti. Já vás tu dnes všechny vítám na zábavném odpolední, který je určený nejen pro vás, pro děti, ale i pro dospělé. Děti, vy si určitě užíváte začátek prázdnin a věřím, že i tento prázdninový den, strávený tady s námi, bude pro vás moc hezký a že si ho pořádně užijete. A co vás dneska čeká? Zábava, hry, dobrůdky, soutěže, táborák s opékáním špekáčků a možná i večerní diskotéka. Máme tu také modely letadílek, na které se můžete podívat a které budou létat podle větru, takže uvidíme. No a jestli vás zajímá aspoň trošičku historie a chcete se hlavně pobavit, tak se vám určitě bude líbit vystoupení, které nás čeká po 5. hodině. Přijede k nám šermířská a divadelní společnost Memento Mori, která u nás vystoupí úplně poprvé s představením Landsknechti. Přeneseme se do období renesance, do vojenského tábora a dozvíme se, jak se tam žilo a jak se vojáci bavili. A než se dáme do soutěžení, tak bych vám chtěla popřát, ať se vám tu dnes moc a moc líbí, ať se dobře bavíte, ať nás to počasí nezlobí a ať tyto prázdniny patří k vašim nejkrásnějším. Co se to stalo, doktore? Rychle!
jde pohromadě. Kdyby jsme jeli pohromadě, tak nejsme memento mori z Uherského ostrohu. Ha? Jste výborné publikum, nejlepší, jaké jsme dneska po páté hodině měli. Ten potres máte výborně nacvičený, ale tada i šerda, to je Dunajská středa, ale tam je to dvakrát napsané všechno. Nám dneska ve tří tleskali víc, tak znova nahlas všichni a pořádně! Chtěli zkusit, jak je těžký meč a ještě tady nebyli. Tak pojďte. Vám to málo dovolí, my vám to dovolíme. Dovolím, běžte tam. Když jsem chtěl taky a pro. Na předsedu fotbalového klubu slibuju, že ten bínes tady pozbíráme, jo? A nešermovat.